Bílí tygři zavedli klub legend. Před prvním zápasem téhleté sezóny se do tohoto klubu uvedly tři velké osobnosti. Jejichž odkaz klubu, přínos klubu je potřeba také připomenout. Takže po Jaroslavu Kasíkovi, Jiřímu Peřinovi a Jánu Lašákovi budou dnes do klubu legend uvedeni pánové František Voska a Tomáš Voska, otec a syn, a také Branko Radivojevič. Flynn šikovně to udělal a osvobodil Najmana. Ten postupuje s Frolíkem. A je to gól, který dává. Považte Lukáš Dörner. Lukáš Dörner hraje svůj 930. zápas v extralize a dal teprve 40. branku, ale hodně povedený moment. Na ty střely od modré čáry prostě nemůže vůbec vidět. A tohle je brněnský gól, zčista jasná, po obří aktivitě libereckých bílých tygrů v útočném pásmu. Liberec zase krouživým pohybem z křídla se snaží překonat obranu Komety a daří se to. Michal Frolík nahrával, Oscar Flynn. Konečně dává tedy gól Kometě ve své kariéře 16. zápas a je to vedoucí trefa tady na severu Čech, Liberec vede 2-1. Kolár a teď Najman na druhé straně, situace 2-1, Vaško Rudáš nezvládl v těžké situaci zakončit. Pozor teď na Najmana. A ještě jednou se podíváme na střelu Frolíka, která skončila na horní tyči, takhle to vypadalo z pohledu horní kamery. Chybí střelba, teď možná tečovaná. Horký trefil kotouč už nad horní tyčí. Nemělo by se pokračovat, ale utkání i tak končí. A končí tříborovým ziskem pro domácí Tábor, který poráží Kometu 2-1.